razie to się skasował wygrać. Protože taková hodin pojedu ta dovolnu. Takže to ještě rytmovaním to na YouTube. Takže paně, ohně dobrý level. Je z těch lepších streamů. Jo. Doufám, že to... Já no, nějak nastavím na audio, doufám, že budu slyšet. A jo, dobrý level, poručím. Takový lehčí stream, no. Možná jince, no, to je jedno. Jo. Jste osu? Jo. Dále, nevím, co budu dál. Asi to Ultimate Face Unerted, či Continent. Uvidím. Uvidím. Jo. Hej, zdar.